Je Adobe Lightroom Classic vaším oblíbeným programem? Podle tohoto videonávodu se naučíte tisknout za pomocí ICC profilu FOMEI na tiskárnách Canon pod operačním systémem Windows. Prvním krokem je stažení návodu a ICC profilu pro danou tiskárnu a papír. Zatím účelem otevřete stránky www.fomei.com, záložku podpora a ICC profily. Zde vyberte značku tiskárny, poté konkrétní model a konečně typ papíru, na který chcete tisknout. Stahněte nabízený zip archiv, tedy ICC profil a návod na jeho použití. Přejděte do složky Stažených souborů a otevřete Stažený zip archiv, ve kterém se nachází tiskový ICC profil a návod. Postupujte podle tohoto návodu. Tažením myši přesuňte ICC profil z archivu, třeba na plochu. Na ICC profilu klikněte pravým tlačítkem myši a z kontextového menu zvolte první položku Instalace profilu. K barvově zpravovanému tisku v Adobe Lightroom Classic vedou pouhé dva kroky v modulu Print. V nabídce vlevo dole, skrze tlačítko Page Setup, vyberte tiskárnu a upravte předvolby jejího ovladače podle návodu, tedy nastavte odpovídající typ média, nejvyšší kvalitu tisku a vypněte zprávu barev tiskového ovladače skrze volbu Ruční úprava barva intenzita, kde ověřte, že v záložce nastavení barev jsou veškeré posuvníky na nulových pozicích. A konečně v záložce soulad zvolte žádné. V nabídce po pravé straně, v části Print Job, nastavte tiskový ICC profil na řádku Profile. Nyní jste připraveni tisknout. Užijte si papíry a plátna Fomei.